Nosíš? Nosím. Ja som Nika. A já jsem Anet. A ak sa zaujímaš o nosenie detí, nebo další rodičovská témata, si tu správne. Vítáme tě na našem podcastu. Ahojte. Ahoj Niky, ahoj posluchači, vítáme vás u dalšího dílu. O čem se budeme dneska bavit, Niky? V dnešnom dieli máme opäť veľmi diskutovanú tému. Šatka alebo nosič. Toto skutočne patrí medzi najčastejšie otázky a už popredu vám môžem povedať, že na to jednoznačnú odpoveď nemáme. Ani my poradkyne. Existujú však akési kritéria a limity, podľa ktorých si tento výber vieme uľahčiť, tak si to poďme rozobrať. Nosících pomůcek máme samozřejmě víc. Můžeme se rozhodovat taky mezi polovázacím a celopřeskovým nosítkem, ombuhymem, ringslingem, pevným nebo elastickým šátkem a tak podobně. Všechny druhy vhodných i nevhodných pomůcek si podrobně probereme v dalších dílech. Dneska se zaměříme čistě na obvykle úplně první dilema, což je teda šátek nebo nosítko. Z mojí zkušenosti je představa většiny lidí taková, že šátek je složitější a nosítko je ta jednodušší varianta. Musím říct, že podle mě je to občas kámen úrazu a z mojí praxe opak je většinou pravdou, ale k tomu se ještě dostaneme. Ja začnem takým zaujímavým kritériom pri výbere, že môžem si vyberať napríklad na základe toho, aký životný štýl vediem. Ak som non-stop s dieťatkom niekde vonku a v prírode, zrejme je praktickejší nosič, pretože ak máte dlhú šatku, ťahali by ste si ju neustále po zemi pri viazaní. Samozrejme sa to dá vyriešiť nejakou low-cost šatkou, pri ktorej vám nevadí, že si ju zafúľate, alebo ringsling šatka je fajn, že si ju nemusíte viazať, ale môžete si ju nechať stále predviazanú. Avšak nie každý zasa zvládne dlhodobejšie zaťaženie jedného ramena. Ringsling je za mňa skôr na poponášanie, alebo teda kratšia šatka, no stále je to však akoby viac látky na rozdiel nosiča. To isté je, ak sa bavíme o snehu, daždi a podobne. Ja som si to potom tak rozdelila, ešte keď som používala aj nosič, aj šatku, že doma som viac viazala a navon som viac brala nosič. Ty ako si to mala, Anet? Tiež si rozlišovala doma a vonku, či neriešiš toto? Tak já bych jenom ještě doplnila, že třeba na ven se dá ten šátek i vyřešit třeba jiným úvazem, že jo, třeba dvojitý kříž nemusíš někde po zemi vlastně vláčet, ale určitě mi taky vlastně přijde od určitého věku na ven praktičtější to nosítko. Vlastně od doby, co mi já jako chodí venku hodně, nosím ven jenom nosítko, celopřeskový. Mám ho kolem pasu, ani ho neskládám do té ledvinky nebo tak, normálně mi visí dolů a když potřebuju, tak ji prostě nahodím na záda. Doma už nosím tak z 95%, řekněme, jenom na uspávání a tam se mi ty preference dost střídají. Mám období šátku, pak nosítka, teď zrovna používám docela často polovázací nosítko. Často mě baví právě to, co mám třeba nový, že jo, když mám nový šátek, tak používám vždycky ten. Ale když byla mi a miminko, tak jsem asi ven dovnitř moc neřešila a používala jsem jak kdy. A podľa čoho si vyberala tú nosiacu pomôcku, keď si kupovala nosič alebo šatku? A ako si nad tým premýšľala a čo všetko si brala v úvahu? Hele, naše první nosící pomůcka, to je docela vtipný příběh. Já ještě, když jsem byla těhotná, což jsem ještě nebyla teda lektorka nošení, tak jsem si někde přečetla, že nosítko se má vybírat vlastně až dítětem a já jsem chtěla nosítko, nechtěla jsem šátek. Takže jsem doma neměla nic. Teda nic. Měla jsem samozřejmě postýlku, chůvičku, kočárek, monitor dechu, hnízdečko. To mi bylo úplně k ničemu. A 5. den po porodu jsem zoufale vysílala partnera, aby jel koupit šátek k nějaký paní, co ho prodávala vlastně na marketplaceu. A takže přivezla šátek. Ten jsme teda používali hodně a pak asi, když byly mé nějaký 2,5 měsíce, tak jsme pořídili nosítko, pak ringsling a pak další šátek, no a pak už to jelo. Podle čeho si vybíral ty? Ja som teda mala všetko a dokonca aj vrátane šatky a nosiča a to len vďaka maminej sesternice, pretože ona mi pred pôrodom zapožičala rôznu výbavičku pre bábätko. Ona toho mala viacej po dieťatku. A v tej výbave som úplnou náhodou našla jednu elastickú šatku a nosič Boba, to si pamätám úplne presne. A absolútne som nevedela, čo s tým, tak som sa pridala do nosiacej skupiny. Pozisťovala som a išla som sa učiť viazať na plišákovi. Nakoniec mi teda elastik vôbec nevyhovoval, keďže mám letné deti, tak som naháňala pevnú šatku, no a tam to išlo podľa prímesy a dizajnu samozrejme. Mala som to teda tak, že keď boli moje deti novorodiniatka, tak nosič som vôbec nepoužívala, práve že ma to automaticky tiahlo k šatkám.
Vôbec neviem prečo, no ale vtedy som teda veľa viazala. Postupne však ako boli väčší a väčší, viac sa hýbali, už som siahla aj po nosiči, lebo keď máte nosič nastavený, tak zapnutie už je otázka sekundy a niektoré situácie si vyžadujú rýchlosť. Taktiež som mala nosič stále niekde po ruke, buď prehodený cez vešiak alebo cez zábradlie, čo máme na schodisku a tým pádom som ho mala nachystaný. No a šatky tým, že sú dlhšie, tak aby mi nezavádzali a predovšetkým, aby k nim nemal prístup náš kocúr, tak vždy som ich skladala do skrine, takže aj v tomto ohľade som mala rýchlejšie nosič na sebe a to pri 3 deťoch oceníš. A pri šatke sa mi ale taktiež stávalo, že keď už boli starší, keď som jedno dieťa naväzovala do šatky, tak medzi tými ďalšie 2 deti ten dlhý cip tak zo srandy ťahali, že som nakoniec ani nenaviazala. Tak som sa postupne šatiek úplne vzdala a v tomto čase, keď majú moje deti 2,5 a 3,5 roka, tak u nás už šatku nenájdete. No a ja som taká, že si nenechávam na pamiatku. Snažím sa k nosiacim pomôckam si nebudovať vzťah, nech sa to tu nekopí. Tak som púšťala do sveta, čo nenosím. Samozrejme, že na poradenstva mám aj šatky stále, ale tak to nerátam ako moje, to sú skrátka pracovné a slúžia klientkám. A ty máš Niky dvojčata a mě by zajímalo, jestli bys nám řekla něco o nošení dvojčat, teda když to máš takhle z první ruky. Určite sa môžem k tomuto vyjadriť. Tady u tých dvojčiek je úplne jednoznačné, čo si vyberiete, pretože zo začiatku je jediná možnosť a to šatka. To jednoznačne odporúčam, ale úprimne nemám s tým až také obrovské skúsenosti s tým nosením dvojčiek, pretože moje deti to až tak nevyžadovali v rovnaký čas, za čo som vďačná. Ale samozrejme som si to skúšala a sem tam som nosila aj ich a teda čo sa týka šatky, tak to bolo extrémne pohodlné tie dvojčatá nosiť, aj keď to naviazanie bolo veľmi náročné, ale bolo to veľmi príjemné potom a následne, keď boli starší, tak tam som používala nosič vlastne jeden dopredu a jeden dozadu, alebo teda dozadu som si dala nosič a vpredu som si dala šatku, tam už to bolo veľmi variabilné. Ale viacej sa o tomto môžeme tiež ešte niekedy v ďalšom dieli pobaviť, že ako úplne presne nosíme my naše deti, alebo po prípade, aké máme skúsenosti, takže pokojne môžeme ísť ďalej. Jak ti to takto teda stačilo? Úplně mi to stačilo a je to strašně zajímavý téma, to tandemové nošení a když budu mít klientku s dvojčatama, tak ji na tebe určitě odkážu. Dobre, super, ale toto tandemové určite môžeme rozobrať aj úplne zvlášť v dieli. Je to celkom zaujímavé téma a používajú toto tandemové nosenie, samozrejme používajú aj mamičky, ktoré nemajú len dvojčatá, ale bežne, ktoré majú 2 deti, že jedno staršie, jedno mladšie, tak to vedia využiť. No ale obecne, teda čo sa týka novorodencov, tak chcela by som vyvrátiť jeden mýtus, že pre novorodenca je lepšia šatka. No v niektorých prípadoch tomu tak je, pretože nie je novorodenec ako novorodenec a nosič na rozdiel od šatky bohužiaľ je limitovaný váhou, ale dnes už fakt máme skutočne veľký výber aj novorodeneckých nosičov, ktoré vedia pekne sadnúť aj maličkým bábetkám. Takže pokiaľ je bábätko narodené v termíne s klasickou pôrodnou váhou plus minus 3,5 kg a mamička má pred šatkou jednoducho rešpekt, tak úplne pokojne môže siahnuť po nosiči. Výber nosiča je však veľmi dôležitý pri tak malom telíčku. Je potrebné, aby mu sadol nielen na šírku a na výšku, ale taktiež, aby riadne obopol chrbticu a bola tam dostatočná opora, pretože toto sa veľmi málo spomína, väčšinou sa rieši len tá šírka, výška. Ale aj napriek tomu, že by nosič sedel na šírku a na výšku, tak veľmi ľahko sa môže stať, že proste v tej chrbtovej opierke bábätko aj tak ešte pláva. Niektoré nosiče dokonca sedia, ale už aj okolo 3 kg, takže dá sa, no ale ak je dieťatko ešte drobnejšie pod 3 kg, tak tam už skutočne odporúčam skôr šatku. Ale teda aj s šatkou si treba dať záležať s výberom, aby bola mäkká a s nízkou gramážou a tak ďalej. Ale toto všetko viete komunikovať aj s poradkyňami nosenia alebo aj s výrobcami. A aké máš ty skúsenosti na poradenstvách, Anet? Viac pozerajú mamičky po šatkách alebo po nosičoch? Lebo u mňa teda jednoznačne vyhráva na poradenstvách nosič. Hele, u mě na poradenství určitě vede šátek, ale myslím si, že to je možná i tím, že vlastně to nosítko, když si lidé koupí v obchodě, tak jim ho tam pomůžou nastavit. Takže ke mně častěji chodí s šátkem a poslední klienti třeba pokukovali po polvázacím u mě, ale nakonec vlastně říkali, že už je to dost podobný jako ten šátek a zatím jim stačí ten.
A jinak jo, často čtu tvrzení, že na novorozence je nejlepší šátek, dokonce často čtu, že na novorozence je úplně nejlepší elastický šátek. Není. Na novorozence je nejlepší to, co vyhovuje vám. A může to být celopřeskový nosítko, polovázací nosítko, může to být dokonce i ring sling, může to být pevný nebo elastický šátek. U všeho z toho je důležitý ho dobře vybrat. Každý člověk má jiný požadavky, jiný priority, jiný životní styl. A jak říkáš, dneska máme nosítka i pro úplně malá miminka, takže nutit někomu šátek jenom proto, že já osobně bych ho na novorozence zvolila, prostě není dobře. Někdo se fakt toho dlouhého kusu té látky jako bojí, někomu to přijde prostě moc ezo, bio, chiaro, nevím, prostě někomu fakt ten šátek jako nesedí. A dneska už fakt máme nosítka i jako pro 3kilový miminka, takže jo, jedinou nevýhodu tam možná vidím v tom, že jakoby jsou miminka takhle malí, kterým se v tom nosítku jako nelíbí, no. Že preferují prostě ten šátek. Ale aj tak je super, že dosť klientiek za tebou chodí s šatkami, pretože si zober, že my dva národy sme si celkom blízke, aj keď teda my dve sme od seba dosť ďaleko. Ale u nás na Slovensku sme podľa mňa dosť pozadu s týmto nosením. Už sa to síce rozrastá a nosí sa aj tu viac a viac, ale napríklad, čo si spomínala tie obchody, tak tých tu máme veľmi málo máličko a nemáme tu ani nejaké veľké e-shopy, kde by sa dalo nejako, kde by bol nejaký veľký výber. Tak to len pre zaujímavosť, že tu sme nosiace mamičky skôr rarita ako norma. No, hele, tak to je zajímavý, tak možná, že proto k tobě chodí víc lidí s tím nosítkem, než třeba ke mně, protože tady, když ho koupí v kamenný prodejně, tak jim tam prostě ten prodejce s tím rovnou pomůže, že jo. Je teda pravda, že já jsem z Liberce a tady jsme měli jednu kamennou prodejnu, která se teď zrušila, ale od nás je to prostě hodina do Prahy, jo, a tam už prostě máš, jo, i šátky a tak, takže prostě podle mě ty lidi jedou tam to vybrat, no. Áno, akože my máme hodinku odtiaľto, ja teda som z Gbiel a máme najbližšie Bratislava, Trnava, myslím. Ale ako vravím, ten výber, mne to príde, že tu nemáme taký veľký výber ako vaše obchody, vaše teda kamenné predajne. Čiže možno aj týmto to je. Teda určite to týmto je, že u nás si mamičky skôr skutočne objednajú domov a potom ma volajú, aby som im to prišla nastaviť. No ale vráťme sa späť k téme. Takže čo je jednoduchšie podľa teba? Šatka alebo nosič? Lebo aj keď sa to nezdá, tak za mňa je to, čo sa týka náročnosti, asi vyrovnané. Tak jo. Hele, za mě osobně, když mluvím jako čistě subjektivně za sebe, tak pro mě byl mnohem jednodušší šátek. Minimálně na začátku s tím malým miminkem. Pro mě navázat kříž s kapsou vlastně nebyl vůbec žádný problém. Učila jsem se to prostě podle YouTube a teď, když se podívám na fotku, kde jsem měla 5denní nebo 6denní miminko poprvé navázaný, tak musím jako zhodnotit, že to bylo docela obstojný. Jako nějaký mouchy bych tam našla, ale prostě žádný průser to nebyl. Zatímco s nosítkem jsem se teda docela potrápila. Ale zase tohle je strašně individuální. Nechci se opakovat a já vím, že vy byste strašně rádi teď slyšeli prostě odpověď. Je lepší tohle, je jednodušší tohle. A ne, že si to máte vyzkoušet. Ale pardon, nejlepší je si to vyzkoušet. Někdo má s těma přeskama fakt komplikovaný vztah a ten šátek prostě zvládá levou zadní. Můj partner doteď nezvládne sám si nandat celopřeskový nosítko a to žije se mnou, jo. Šátek zvládal úplně v pohodě i s malým miminkem a teď prostě používá polovázací nosítko, jo, takže je to fakt jako strašně subjektivní. Nicméně myslím si, že ani jedno není raketová věda a vlastně každý je asi schopnej se jako to naučit. Ja som teda nemala problém s šatkou tiež vôbec, následne ani s nosičom, ale hodím sem jeden môj nepopulárny názor a to je, že na šatku podľa mňa treba byť trocha viac zručnejší. Ja sa týmto určite nechcem nikoho dotknúť, ani netvrdím, že sa to niekto nedokáže naučiť, tréning robí majstra, ako vieme. Ide však o to, že ak mi to ide horšie s šatkou a aj po nejakej dobe je tam stále problém s tým viazaním, môže ma to odradiť od nosenia. Môžem byť z toho frustrovaná a nervózna a tým pádom bude aj bábätku nervózne a ide celé nosenie dolu vodou. V takom prípade sa normálne netrápte a skúste radšej nosič. Musím ešte zmieniť malú prekážku a to, že vy môžete chcieť nosič, ale bábätku sa v nosiči nepáči, vyhovuje mu viac šatka. To je presne, čo si už vravela na začiatku, pretože aj to sa môže stať, ten pocit v šatke a v nosiči je úplne iný pre dieťatko.
To isté platí ale aj u nosiacej osoby. Na prvú dobrú ste si vybrali nosič, ale nakoniec sa v šatke cítite lepšie. Takže skúšajte, ak sa vám dá a máte v okolí nejaké podporné skupiny alebo poradkyne, alebo priamo obchody ako u vás. Ale pozor na tie bežné detské obchody s bežným detským tovarom. Tu kvalitný ergonomický nosič skôr nenájdete, myslím. Jo, to já vždycky říkám, běžte do specializovaného obchodu. Specializovaný obchod není obchod s kočárkama, kde mají prostě 2 číko nosítka nebo visítka. Jo, specializovaný obchod je obchod prostě s nosítkama, s šátkama. Ono, i když se třeba v tom obchodě s těma kočárkama občas jako vyskytne třeba 1-2 ergonomický nosítka, tak za prvý s největší pravděpodobností nikdo fundovaný, kdo by tomu jako opravdu rozuměl, vám tam s tím asi neporadí. A za druhý, ten výběr tam určitě jako nebude valnej, takže tady do těch obchodů bych šla kupovat spíš kočárky a nosítka bych vybírala v těch specializovaných obchodech, i kdybyste si měli někam zajet, nebo ho prostě vybrat online. Tak, já mám taky tu zkušenost, že miminka často tolerují pouze šátek. A já takhle osobně, kdyby někdo nebyl rozhodnutý ani pro jedno a byl by teda otevřený i nosítku, i šátku a neměl by možnost to vůbec nikde vyzkoušet, tak já bych osobně hlasovala pro šátek. Za mě je větší jistota, že se to miminku bude líbit a nosítko prostě se tomu miminku líbit nemusí a ty rodiče to od toho nošení může třeba odradit, což mi přijde škoda. Áno, a u šatky je jedna veľká výhoda, že si zvolíte úves, aký vám je pohodlný. Naviažete si a rozprestriete si ju ako potrebujete, takže pokiaľ nemá vyloženie nejakú prímes, ktorá by vám mohla na koži vadiť, tak je pravdepodobné, že vám sadne. No a u nosiča je to tak, že tam je 50/50, či vám sadne. Ak teda nemáte možnosť si nosiče poskúšať, alebo ak máte napríklad nejakú atypickú postavu, tak presne ako vravela Anet, tady je možno lepšie premýšľať nad šatkou. Já vždycky říkám, že šátek je jako tričko a nosítko je jako boty. Šátek, když víte velikost, složení, gramáž, vazbu a tak podobně, úplně v pohodě vyberete online. Jasně, je lepší si ho osahat, což je lepší i to tričko si osahat, ale nosítko je prostě jako boty a je fakt dobrý se ho vyzkoušet. I když už to mám trochu oskoušený a vím třeba, co sedne drobnějším ženám, co naopak silnějším a tak dále, osobně ho vybrat je prostě nejlepší. Taky u celopřeskového nosítka je nevýhoda, že když se střídáte s partnerem, který je na tom třeba výškově nebo proporčně jinak, tak ho musíte pořád dokola přenastavovat. Áno, ale na to nadväzuje ďalšie kritérium, čo sa týka partnerov, manželov, oteckov. A to je ale napríklad to, že treba sa pozrieť aj na to, že ak plánujete iba jednu nosiacu pomôcku do domácnosti, že neberme v potaz to, že by ste chceli toho viacej, tak je potrebné sa popýtať aj práve toho otecka, že čo jemu sa viac páči a k čomu inklinuje. Ak by teoreticky nosila aj on, pretože často sa stáva, že spočiatku nosiť nechcú, ale ako vás vidia, tak by aj on skúsil. Alebo možno vy sama budete potrebovať, aby vás partner prestriedal. No a drvivá väčšina chlapov žiaľ preferuje nosič. Viem, Anet, že u vás ten tam nosí aj chlap, tak v čom on nosí, čo preferuje? No hele, jak už jsem to nakousla, celopřeskový teď teda už používá, ale jenom když jde se psem a bere si mi ju sebou na záda. Což teda probíhá tak, že já mu ji tam dám a on ji venku jako nesundává a prostě ji sundá zase až doma. Jo, když jdou tady na 20 minut prostě kolem baráku. Jinak miminko nosil v šátku a uvázat ho musel moc hezky. A to bych řekla, teď teda doufám, že to neposlouchá, že na tyhle věci je šikovnej tak nějak průměrně. Co je Mia větší, tak u nás doma je jeho polovázací nosítko a to mám moc rád. U nás teda manžel nenosil, ale nie preto, že by sa mu to nejak nepáčilo alebo by sa mu to zdalo zbytočné, ale teda on nevedel prežiť to potenie, lebo čo si budeme skrátka, medzi vami a dieťatkom sa zohrievate, nosič aj šatka je ďalšia vrstva, potíte sa. Teda minimálne ja to tak mám, nevravím za všetkých, ale ja som vždy kus na niektorých miestach, hlavne napríklad pod bedrákom a pod ramennými popruhmi spotená. Já si myslím, že se potí asi každý při tom nošení, tyjo, nebo nevím, jestli je někdo nějaký zázračný a nepotí se. Já se teda potím taky a chlap se potí určitě ještě víc než já. Ale u nás teda on neměl vůbec prostě na výběr, jo, protože Mia vlastně ty první jako měsíce prostě jenom brečela a nikdy jí neutěšilo nic jiného, než skákat v šátku na míči. A já si pamatuju, že jsem dokonce jako brečela tenkrát, že si nemůžu ani normálně jako pochovat vlastní dítě, protože jí to prostě neutěšilo. Ty začátky fakt byly náročný,
My jsme pak najeli na bezplenkovku, ale hlavně jsme teda vypozorovali alergii na kravskou bílkovinu a někde teda kolem 2 měsíců a pak už se to pomalu srovnávalo. Ale prostě, abych si ty první 2 měsíce mohla třeba dát aspoň rychlou sprchu nebo cokoliv, tak prostě nosit musel, no. Ale užívá si to občas ještě teď. No tak v tomto si to mala oveľa náročnejšie než my, než naša domácnosť. Ale aspoň sa mamičky s podobným problémom môžete inšpirovať, že ako by sa to možno dalo takéto problémy ľahšie zvládnuť a skúsiť po prípade to nosenia u partnera. Ale to by som sa ešte chcela vrátiť k tomu poteniu, že to nie je až také závažné kritérium, ale tiež sa podľa toho môžete rozhodnúť medzi šatkou a nosičom. A to je nosenie leto versus zima, čiže letné bábätka, zimné bábätka a podobne. No ja sa potím viac v lete v nosiči. Ty ako, nevnímaš to podobne? A napríklad ešte je sranda u mňa, že v chladnejšom počasí, čo sa týka mikiny a bundy, tak neznesiem suk z šatky a to, že mi tam tá šatka plandá. Hele, to si asi nevybavuju úplně rozdíl, jestli v nosítku nebo v šátku. Obecně si myslím, že se říká, že se míň potíš jako v nosítku, protože máš vlastně jako jenom jednu vrstvu, v šátku máš kolikrát těch vrstev víc, ale zase prostě ten bederák je tuší, že jo, než šátek, takže asi jsem žádný rozdíl jako nevypozorovala, přijde mi to asi stejný. Spíš bych asi řekla, že záleží na materiálu, jako i toho šátku, i vlastně toho nosítka. No čo sa týka tých materiálov, tak to určite súhlasím. Napriek tomu však proste ten bedrový pás je skutočne hrubý a tam to bol najväčší problém a tam aj keď máš lanový nosič, tak bohužiaľ ti nič nepomôže. Práve je výhoda v tomto ľanovom nosiči napríklad, že ti rýchlejšie uschne, ale inak jasné, akože potiť sa budeš vo všetkom. No, tak bych to taky asi uzavřela. S tím se člověk prostě musí jako smířit, protože jako když je teplo, tak se bude jako potit i bez nošení úplně, natož prostě s nošením a jasně, asi když budeš mít šátek nebo nosítko s lnem, tak to bude třeba trochu lepší, ale prostě stejně člověk spocený jako bude. Pak už možná mi přijde, že je důležitější se zaměřit na to, co má člověk jako na sobě za materiály, než nutně na materiál jako toho nosítka, no. To je jasné, no. To rozoberieme určite taktiež v ďalších dieloch. Ale teda s tím uzlem z šátku, až ti tam plandá šátek, to jsi mě pobavila. To mi třeba vůbec nevadí, ale zase teda já se přiznám taky tady k něčemu, co jsem asi ještě nikde neříkala. A to je to, že já naprosto z duše nenávidím nošení v zimě. Jo, a to prosím vás, já se tomu jako nevyhnu a nosím v zimě teďka každý den, protože musím venčit psa. A máme tady všude ledovku a prostě sníh a tak a prostě mi, aby se na tom jako přizabila. Takže musím nosit každý den a úplně to nesnáším. Malý miminko v pohodě, pod bundou dobrý, ale větší dítě. Pod bundou na záda se prostě sotva vleze pod tu bundu, není mi to úplně jako pohodlný, jo. A nošení na bundě, no tak to úplně nenávidím. Jak to prostě klouže přes tu bundu. Teď se přiznám k tomu, teď se přiznám k něčemu, na co nejsem teda pyšná, jo. Ale já jsem schopná, i když je třeba -5 nebo -10, tak já jdu ven prostě jenom v mikině, abych nemusela dávat to nosítko na tu bundu. A občas, když dávám na Instagram nějaký fotky, jakože prostě, jo, nosím venku, tady venčím psa, tak mi třeba někdo píše, víš, jako ty prostě se zbláznila, že máš mikinu, nebo prostě nemáš jako bundu, nebo co se jako děje. A já to těm lidem ani prostě nechci jako říkat, víš, proč jako nemám tu bundu. Ale práve, že s týmto si sa mohla aj skôr priznať. Ja by som sa určite inšpirovala, pretože ja to taktiež neznášam, čo sa týka to nosenie v zime a bunda. No hele, jako já mám už prostě jako doma jenom nosící bundy, jo, teda to jako další jako věc. Jedna je taková ta obyčejná z Lidlu, kterou podle mě zná každej a ta právě úplně strašně jako klouže, jo, na té mi klouže i nosítko, takže si ho musím úplně utáhnout, prostě, že pomalu nemůžu prostě se pohnout. A pak mám druhou nosící bundu, která je softshielová, takže ta je jako v pohodě. Jenže tam je zase problém, že prostě nějaký inženýr jí udělal odepínací prostě rukávy, že se z toho dá udělat vesta, což jsem jako ještě v životě nepoužila. Ale jak tam jsou ty zipy na těch ramenou, tak prostě na toto nosítko taky je strašně nepohodlný, jo. Takže to je prostě tady můj jako největší prostě zimní problém je, že já prostě chodím v -10 radši v mikině. Gratulujem. Díky. Hele, já bych tady k tomu ještě dodala, že úplně shodou okolností, ještě než jsme se vůbec domluvili tak na tom tématu, tak jsem dávala přednedávnem příspěvek na Instagram,
kde jsem se sledujících ptala, co preferujou, zda šátek nebo nosítko. Jako není to samozřejmě žádný reprezentativní vzorek, ze kterého budeme dělat tady závěry, jo? Nebyl to žádný výzkum, ale pro zajímavost vám tady pár těch argumentů přečtu, protože jsou dost jako protichůdný. Jo. Tady mám nějakou svoji kámošku, která má taky zimní problém. Hele, šátky jsou láska, ale teď na zimu jsem kvůli úvazu na svetry, ze kterých to klouzalo, a abych nemáchala šátek v louži, přesně jsme říkali, při navazování u auta zvolila nosítko a cením dost. Tak. Další. Při 3 dětech, to je teda slovensky, já to s dovolením přeložím, jo? To byste nechtěli poslouchat tady moji slovenštinu. Při 3 dětech jsem použila už všechno, primárně sahám po nosiči, je to rychlejší. Tak, na miminko šátek, teď jak je velká, tak nosítko, tak to vlastně jsme se shodli i my tady na tom. Tady někdo žije nosítko, šátek jenom na miminko, jasně, oboje, polovázací nosítko. Nejlepší varianta na rychlo nahození, jinak šátek. Nosítko nikdy není tak pohodlné. A k tomu jsme se vůbec nedostali. A tadyhle s tím já asi taky souhlasím, že šátek nebo polovázací nosítko budou vždycky trochu pohodlnější než to celopřeskový. Co myslíš, Niky? Človeče, na toto asi neviem odpovedať a asi ani neviem, či s tým súhlasím alebo nesúhlasím. Ja som teda tiež vyskúšala rôzne varianty od klasickej dlhej šatky cez ring sling, cez onbuhymov, cez poloviazací nosič, aj celoviazací a všetko možné. Ale teda čo sa týka, že celoprackový versus poloviazací, ale hej, asi sa prikláňam k tomu, že ten poloviazací môže byť pohodlnejší. Hej, môže byť, áno. Asi jo, nemyslím si, že to je úplně nějaký jako důležitější furt je, jak to má člověk nastavený, jo, ale asi obecně, jo. Tak, pak tady máme miluju nosit šátek, je to krásný, pohodlný, kreativní, mazlící, bohužel je pro mě praktičtější nosítko. No, tak to přesně je i můj postoj. K tomu se teda taky ještě dostanu, ale tak tady bych mohla pokračovat, těch komentářů je tady docela dost. Můžete se když tak podívat, ale prostě jsou ty názory dost protichůdný. Někdo tam ještě psal, že určitě šátek, kdyby měl nastavovat nosítko, tak mu praskne cévka a taky tomu rozumím úplně. Takže s týmito komentármi by sme mohli niekedy spraviť ďalší diel. Myslím, že pobavia poslucháčov. Jo, je to když tak tady na mém Instagramu příspěvek šátek nebo nosítko. Je relativně novej, můžete se jít pobavit. Nicméně teda, můžete vidět, že fakt každému vyhovuje něco jiného. Já osobně mám aktuálně doma šátek, polovázací nosítko, celopřeskový nosítko a ring sling. Ten už teda mám ve složení na malý dítě, takže ho nepoužívám. Kdybych měla nosnější, využiju ho taky. A jinak používám prostě všechno z toho. Když byla Mia malá, nosila se často, nosila se ráda a já jsem byla moc ráda, že jsem mezi těma nosícíma pomůckama mohla střídat. Za prvý mě to víc bavilo a za druhý i jako kvůli zádu mi přišlo docela dobrý to moc vystřídat. A ještě se tě, Niky, chci zeptat, co máš ty radši? Nebo možná, co jsi měla radši. Já to mám totiž tak, že nosítko je pro mě praktická věc. Ale šátek je pro mě prostě láska. Jo, často odložím do postele a spíme s ním v posteli, můžu ho použít jako deku, venku si na něj sednout, cokoliv je všestrannej, hezkej. Prostě k šátku mám fakt nějaký jako trochu cit. Nebudeme teď rozebírat, jestli to prostě je diagnoza nebo není, to prostě je jedno, ale je to prostě tak. Nosítko je pro mě spíš taková jako praktická záležitost. Jak to máš ty? Jej áno, veľa som aj ja nechávala šatku cez nás a cez dieťa, keď som vyklopila a spali sme, alebo teda dcerka spala, ale za mňa je toto taká diagnóza, tento nosiaci svet, že keďže už nefungujem s šatkami, tak sú lásky už aj nosiče. Ale ešte ma napadlo popri tom, ako si povedala, že si to rada striedala a že je to fajn aj pri tom, napríklad ak sa zapotíš alebo podobne, tak ma k tomuto ešte napadá jedno kritérium a to sme nezmienili a to sú financie. Že možno ak hľadáte niečo za priaznivejšiu cenu alebo chcete toho viac, tak skôr nájdete šatku lacnejšie než parádny kvalitný nosič, ale samozrejme ani toto nie je pravidlo. A aj šatky môžu ísť cenou do nevydaných rozmerov a zase niektoré nosiče sa dajú kúpiť aj v dobrej cene. No, to je určitě taky dobrý point, na to jsme úplně zapomněli a je to určitě pravda. Kor na malý miminko, kde vlastně člověk nemusí řešit nějaký jako příměsi a tak si myslím, že se dá šátek klidně pořídit třeba za 1500,
což máme nějakých, já nevím, 60 euro třeba, což prostě nosítko nový člověk určitě takhle nepořídí. Tak, ještě mě tady napadá, že v nosítku je podle mě snazší naučit se nosit na zádech. Pro většinu jako lidí, i asi pro mě to bylo jednodušší, než v tom šátku. Co myslíš? Toto je pre mňa veľmi subjektívne, akurát som to dnes riešila na Instagrame, takže presne si mi k tomu došla. No, je to veľmi subjektívne v tom, že ak sa bavíme o nejakej skúsenej šatkárke, tak asi mi povie, že je to veľmi jednoduché. Ak sa bavíme o nejakej skúsenej nosičke, čo celkovo nosí aj v šatkách, aj v nosiči, tak možno povie, že v nosiči je to úplne easy. Podľa mňa to veľmi záleží, ale k obidvom by som ale chcela dodať to, že na to potrebujete, na to nosenie na chrbte, potrebujete trocha skúseností viac s tým nosením. Takže neviem, zhrnulo by som to asi tak, že obe majú svoje pre a proti. Ještě klientky často řeší, jestli je snazší nakojit v nosítku nebo v šátku. A taky bych řekla, že to není úplně jednoznačný. Na většině nosítkách jsou takzvaný kojopřesky, který svým názvem vlastně matou k tomu, že stačí povolit ty na to kojení. Většině lidem to jako nestačí a jsou potřeba povolit vlastně i ty přesky v podpaží. Může to být možná praktičtější třeba na ven, když máte to nosítko pod bundou, než povolovat celý šátek, ale jinak vlastně mi to nepřijde úplně jako moc jednodušší než u toho šátku. Určitě to bude taky člověk od člověka a bude to velice individuální. Tímto bych to pro dnešek ukončila. Děkujeme, že jste nás poslouchali. Na Instagram jsme přidali post o této epizodě, tak budeme moc rádi, když se tam v komentářích s náma podělíte o to, co vyhovuje víc vám a proč. A budeme se na vás zase těšit příští týden. Tak si mějte moc hezky. Ahoj. Ahojte.